Ve svém projektu se budu věnovat jednomu důležitému sídelnímu regionu z období mladší doby kamenné neolitu na úpatí vlastně Českého středohoří, nedaleko města Lovosic, dnešního města Lovosic. A zde bych chtěl zkoumat neolitická sídliště a hlavním cílem mého projektu je testování různých hypotéz o možné centrální roli některých sídlišť z období před 7000 lety, z období neolitu. Před 6 lety byl na jedné z lokalit v uvedeném regionu objeven objekt, který my označujeme termínem rondel, který bych asi nejvíce přiblížil jeho podobností se známými kruhovými objekty z Velké Británie, z Anglie, ale musím podotknout, že o 1000 let starší. No ještě do nedávné doby jsme se mohli dočíst v učebnicích, že neolitická společnost byla v podstatě egalitářská, byla rovnostářská, ale vzhledem k výskytu těchto objektů, které my nazýváme monumentální a které dosahují více než 200 metrů v průměru a jejich výstavba musela trvat i několik let, můžeme předpokládat, že na sídlištích v období neolitu už musel existovat někdo, fungovat někdo, kdo stavbu takových objektů řídil a kdo vlastně donutil větší množství obyvatel nejen z uvedeného sídliště, ale i z nejbližšího okolí, možná i ze vzdálenějšího okolí, kdo se na výstavbě podíleli. Takže tohle je výrazný posun v chápání společnosti před 7000 lety. Já jsem vděčný, že existuje nadační fond Neuron a že podporuje mladé vědce v základním výzkumu i třeba ve společenských vědách a tohle je naprosto jedinečná příležitost.